No, dobrý je to. On je výborný, že jsem hraje bez rukou, vole, furba. Žádně nestačí, tak už takhle. Podrž to! Podrž! Tam je stán, ale. Hezky. Pas to, podrž to, podrž to. Ne, nechoď do plny. No. Thank you.
Ještě bude. Ještě se otoč pět. Ty vole. Pojď, Pasto, běž! Daj, dobré, tělo, tělo! Ale radši, to je moc ticho. To už tam je 53 let. Patriko! Ty vole, škoda, Petr!